Ahoj děti, na straně 57 se podíváme na horní rámeček, je nadepsaný jednotky objemu. Vidím zde základní přehled jednotek decilitr, litr, hektolitr. Pojďme si je blíže představit na video. Tak Teresko, jednotky objemu. Jak, já, jak nám je představíš? No, vidím zde kohoutek, z něho teče voda. Naplnili jsme sklenici o objemu 1 decilitr a větší sklenička 2 decilitry. A láhev. Do této lahve se vejde 1 litr tekutiny. No a do belíku, kolik pak by se tam mohlo tak vejít litrů? 10 litrů do belíku se vejde 10 litrů vody nebo jiné tekutiny a do sudu, no takhle veliký sud, tam by se mohlo vejít 100 litrů. A to se rovná 1 hektolitr. Takže malé objemy, decilitry, větší litry, hodně velký objem, měříme obvykle v hektolitrech. Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si jeho zadání. Rozhodněte, v jakých jednotkách objemů bychom obvykle měřili. Benzín v cisterně. Veliká nádoba, veliká nádoba, hektolitry benzín v autě. Když přijedete k čerpací stanici, tak maminka nebo tatínek obvykle říkají, že natankujete několik litrů, 50, 60, 70. Vodu ve sklenici, tak to jsou ty malé objemy decilitry. Vodu ve kbelíku, tak tam jsme si ukazovali, že se tam vejde až 10 litrů vody, takže litru, litry. Vody v, vodu v sudu. No, sudu, to je jeden sud. Pokud bude takový sud hodně plný, tak to bude hektolitry, ale pokud nebude plný, tak litry. Já tam nechám jenom ty litry. Nedám tam hektolitry. Nápoj v plastovém obalu. Hm. Jak velký je obal? Pokud je to malý, nějaké malé pitíčko, tak to budou decilitry. Nebo pokud to bude mléko, nebo balená voda, tak to budou litry. Nevím, nechám tady decilitry. Balené mléko, tak to, to se prodává v krabicích o objemu 1 litr. Vodu ve vaně, no pokud byste si tam natočili několik decilitrů, tak se neumijete, takže to budou asi spíš litry, ale nepřehánějte to, protože hektolitry to už je bazén, tak aby jsme tou vodou taky trošku šetřili. Tak, řešení, podíváme se. To máme stejně, tak tady jsme uvažovali, ano, tady je i možnost, že ten sud je úplně plný. No a tady, ano, litry nebo decilitry. Fajn, docela pěkně jsme si ukázali na ob jednotky objemu a ukázali jsme si, kdy a jak je používáme.